Učí se. Že? Už můžeš. Takže, čau lidi, zdravím vás z dalšího videa. To video bude na Jirkovo 15 kanál. Doufám, že ho budete odebírat. No což a teďka tady máme challenge. Jo, nikdy jsem. Přesně tak. Tak, budeme se kouknout na otázky. Nikdy jsem na záchodě neutřel ruličkou od papíru. Jsem se neutřel. Jsem se neutřel. Jo. Ne. Asi tak ve 3. Když nebyl toaleťák. Takže tam dál. Nikdy jsem nepředváděl nějaký klip, když jsem byl sám doma. To nám teď nějaký ukaž. To já jsem si zpíval, jo. Já se polil. Tady nějaký ukaž ten klip. Ne. Jo. Nevadí. Dávaj na další. Jo. Nikdy jsem nehodil odpadek do trávy. A to směju, já se z toho nemůžu pít. Jo, ještě Petr má kanál, jestli jste si nevšimli. Ten dá nejspíš do bobisku do videa. Vlastně. Jestli ne, tak ho zabiju. Nebude to. No ale bude. Nikdy jsem nehodil, nikdy jsem si nečistil zuby prstem. Já jsem se čistil. Víc nebudu. Já jsem to zkoušel teda jenom. 5 minut jsem se čistil prstem. 5 minut. Jo. Nikdy jsem neukradl peníze. Ne, já. Komu? Jenom pánovi. Cože? Už peněženky. Ne, on to dával do kasičky, ne jako do kasičky. On to dával prostě, si něco kupoval a dal to na ten stůl. On na tavaní odešla, já jsem si dal 50 korun. Ty jsi? A pak jsem řekl, že jsem to dostal od nějakého pána. Mamka mě to dala, to je jedno. To je podle mě takový jako pro děti. Nikdy jsem nepozvracel na Silvestra. Jo, na Silvestra. Já jsem byl z okna. Jsem byl z okna u kámoše. Nikdy jsem neviděl youtubera, jo. Já jsem ho neviděl. Já taky ne. Jakože, jak je to myšlené, jestli na videí, anebo jakože na Fortnite nebo na YouTube. Na Fortnite na YouTube není, takže pohodě. Nikdy jsem nenadával na oblíbeného youtubera. To jsi viděl včera? Jo, viděl. Já z toho nemůžu pít. Lidi. Já vám to teďka řeknu. Jemu spadl, tady jsme natáčeli, tady natáčeli svoje první video. Jednomu spadl tablet, rozbil jsem mu to totálně, potom jsem mu vybil, zapojil to do nabíječky, naštěstí to ušlo. Natáčíme to na tom tabletu. Ale on se naštval a řekl, už se nikdy nebudu dívat na Jirku Krále. Tak to nevím. Ale hlavně to jsem řekl, že už se nebudu koukat na Petra nikdy. No tak to si neřek. Nikdy jsem se nepočural smíchy. Ale. Jo. No jo, vlastně když jsem hodil z okna mobil.
Na mě spíš naštval. Ale který jsme našli venku. Aha. A to byl to Nikdy jsem nedal víc než 5 dislikeů, jakože já. Jakože já jsem fakt To nedal. se mnou si napít. Nikdy jsem se nepohádal v obchodě se zaměstnatelem. Ale zaměstnatelem, ten, který ti zaměstnuje. Takže ty pro něj pracuješ. Jo. On má na brigádě. Já jsem mu takovou řekl, já jsem mu takovou chvíli. Že neměl. Nikdy jsem neměl myšlenku o tom, že se zabiju. Jakože nikdy. Takže nikdy. Nikdy, tak to se musíš napít, jestli jsi nikdy ji neměl. Ale jestli jsi ji měl, tak se nemusíš napít. Já se nenapiju. Já jsem myslel, že z života to měl. Ano, počkej. Já se napiju. No, vidíš. Ať se neřekne. Já už tam skoro nic nemám, tak mi přelej. Tak nepij. Já vím, tak nebudu pít, tak si budu dávat. Tak to dáme sem do sprchy a asi tak skončíme to video. No. Někde si nepít. Tak to je. Nikdy jsem se nepočural smích. To už bylo. No to už bylo. Jako rozumíš, to není dělat. Kde, počkej. Nikdy jsem... Lidi. Nikdy jsem neměl... Co to bylo? Čau lidi. Nikdy jsem si nedával nohy za hlavu. No. Já jsem je už dal. Ne. Když jsem si je skoro Teď to vytroubil. ukaž. Tak jo. Ukážu vám tady na vatři. Sem pojď. Já jsem tady akrobát. Takový dobrý, počkej. Podřeš mi mobil. Počkej. Vidíš? Ale je to přidržený. Teďka přečtu já jednu otázku. Ne, Já už si znám. ty vysí. Ne, ty vysí. Nikdy jsem neutopil rybu. Jo, tak utopit rybu. To asi nejde, ne? No jde. Ona se musí někdy nadechnout. Protože nemusí. Musí. Ona dechá ten oxid uhličitý, ne? Promiň, paní učitelko, já to nevím. Ale chápeš, že... A jo, rybku jsem neutopil, to byl jenom poláca. Ty jsi debil. Tyjo, tak jsme to už přeskočili. Kde to je? Jo, teď je. Nikdy jsem nedal dislike Gogovi. Tady to je. Tady je, že jsem nikdy Já se napiju, nedal. protože Goga nesnáším. Zabiju. Ty to vypiješ celý. No a to mohu být konec. Jo, mohu. Třeba jsme se nasmáli, já jsem tady vypil docela. No, Takže mi dejte like, sdílejte, dislike nedávejte, odběr a do popisku vám dá YouTube channel. ne. Tak ahoj.